Takže ahoj, já vás vítám u tohohle videa a u tohohle videa jste si určitě všimli, že tady za sebou mám takový bílý, mokrý kapesník. A jsou to moje malé želvičky. No, moc malé nejsou teda, aspoň tady na tu, pardon, tady na tu. No, takže tohle jsou moje želvičky. A dneska to bude prostě info o želvách, co by měly mít správné želvy voní. Teda, takže já, tohle to je, promiňte, jestli něco slyšíte. Tohle to jsou želvy trojkýlné. Tohle to vypadá jako holka, nejspíš to je holka a tohle to je kluk. Sami a inženýr, ale stejně to bude asi holka, takže to bude asi jiný jméno, to bude mít. Takže tohle moje a tohle je bráchovo želva, no už nám utíkají a správná želva by měla mít prostě vápník do vody, každý měsíc by se měl dávat kousek, gamarusy, to jsou takový, jak bych to řekla, želky, já vám to ukážu, jen musíte počkat chvíli. A to tady mám zabalený. Gamarus je to takhle napsaný, gamarus, takový jednoty, jsou teda sušený. Vápník vypadá nějak takto, vlastně to želva, prostě takovej, no spíš takhle, želvík, stojí to teda 35 korun. Tohle vidíte, že to má obrys želvy. No my to, jich máme teda, ještě máme takhle. Tady je celý. Takže máme tři vápníky. Potom mají suché rybičky. Potom mají, ještě počkejte chvíli. Potom mají samozřejmě granule, nějak tak to vypadá. Ale kam nám utíkáte, hele, holky, stůjte. No hlavně ty se. No nějak tak to vypadají. Samý. Ale mňami. Papi. Pardon. No a už jenom čekaj, tak já je vrátím do akvárka. Čekajte. Takže já tady pro ně mám takhle akvárko. No, sami už si zase hned zalazpám. Takže my tady pro ně máme takovouhle souš, mají tam kameny, městičku na žrádlo, který teď nic nemají. Kameny nějaký, kamínky, schody jakože dolů, topení, filtr. A vlastně my máme takhle. No snad nevidíte mi odraz. Promiňte, že ta voda je úplně zakalená, oni si to zase ušpinili. Takže nějak takhle by to mělo vypadat. No. On tady dole má teda čiko. Síťku máme pro rybičku. To